Zdar, Starijan, za vás vítám u dalšího bombastického pokračování ze hry Ark Survival Evolve. A jak můžete vidět, tak tyhle ty obrázky nám nejsou úplně známý, protože na vlastně serveru, kde jsme měli PvPčko, tak to je důležité říct. rozjeli jsme mapu Center, tu jste si odhlasovali, to znamená měla nejvíc hlasů, takže tu jsme dali, je to oficiální mapa, přidaná přímo vývojářama, takže je to takový jakoby modpack. Jediný pro vás, co stačí, je si tu mapu stáhnout a to je všecko. Pak stačí pustit ARK, prostě kliknout na náš server a bude to fungovat. Já jsem tady teďka jakoby v takový testovací verzi, nebo jakoby tohle to už je plná, takhle to bude fungovat. Nicméně jsem tady jenom takhle jako na ptákovi, jak vidíte, ani sedlo nemám, takže jenom jsem si to jakoby tady spustil, dal jsem si tady nějaký brnění zvíře, infinity staty a jdeme se na to podívat. Uděláme si takovou prohlídku toho světa, abyste věděli vlastně do čeho se budete pouštět. Jinak, standardní naše PvPčko je teďka pozastavený. Mapa je kompletně zazálohovaná, to znamená, až nás přestane bavit tady tenhle ten server, tak nebo tenhle ten, jak se to jmenuje, tahle ta mapa, tak jsme schopni to vrátit zpátky. Takže tak. Takže o nic jste nepřišli, nemusíte se vůbec bát. A my jdeme na to. Takže jsem na to velmi zvědavý. Takže první, co mě zajímá, je tady to. Ukaž, jak vypadá mapa vůbec. Hop. A je. Takže tady jsem na nějakým takovýmhle jako ostrůvku menším. Tamhle to černý je co. No nic, jdeme se na to mrknout. Jinak tady teďka určitě budeme hrát. Jak vidíte, tak Orel mává tak, že mu málem upadly křídla. Mám tam, na něm jsem dal hrozný movement speed. A jdeme. Trošku mě to zajímá, mrkneme na to. Tak, tady je jeden z těch ostrovů. Což jako není špatný. Jinak samozřejmě tohle to bude pořád pokračovat v módu PvP. To znamená, bude to PvPčko. Takže asi tak. Ale tohle to je pěkný, ale. To je jak na věž, to je na nějakou věž jak dělaný. Ale tohle to je fakt pěkný. Tak, co dál? Jo, tady je toho takhle povícero, jo. No to je dělaný na věže, ne? Podle mě. Aby se tam šli udělat věže, jak to vypadá z vrchu. Jo. A to má i uvnitř nějaký ty. Tady to má, semka se totiž bude dát jasně zaplavat. Se žralokem a to. Tohle to je fajn. Tohle to je pěkný. Jako je to takový, až mně přijde. Nevím, jako je to pěkný. To je jako bez debat. Je tady toho podle mě teda moc těch zvířat, tady těch vodních, ale budíš. Jo, žralok toto. Jinak ještě jedna věc, tahle ta mapa bude plně přístupná od zítřka, to je 31. Jo, 31. co blbnu. 31.5. Takže od tohohle dnu můžete normálně na tom začít hrát. Vlastně ještě dneska, když vyjde tohleto video, tak ten server nebude fungovat. A ani vám tam nebude svítit, protože ho stopnu. Takže asi tak, takže aby vás to nerozrušovalo zbytečně. Hezky, co je tady? Hele, karnové. Akorát mám strach, že v momentě, kdy to bude tady jakoby zastavěný, jo, takže se... A je. Šňácí ptáci. Karnové. No, tady je to nějaký spálený, hele, tady je nějaký ten lava island, na ten se jdu podívat, ten mě zajímá hodně. A pak se půjdeme podívat do toho, jakoby do toho prostředku té mapy. Jako nevypadá to špatně, hele, to je nějaký bílý škorpion úplně. Ne, nic, nevemu ho. Vemu ho. Hop. Docela by mě zajímalo, hele, ptáci, láva. A teď mě zajímá, udělá mě ta láva něco nebo ne? Nebo je to jenom jako voda obarvená na červeno. Texturou, ukáž. Jo, dává to damage. Dává to damage, je to dobrý. Jenom jsem se lekl, že to bude jenom obarvená voda na červeno a nic se nebude dít. Hele, a co to, co zvířatům? Tím to dává damage nebo ne? Asi jo, že? Když to dávalo mě. No, karnál asi nevemu.
Moment, vemem tady toho. Tady tohle třeba. Aha, tak ne, moment. Tohle to? Proč to nemůžu vzít? To nemůžu vzít orlem? A tak toho škorpiona tam vemem, no. A hodíme ho do té lávy, jestli se něco stane. Hele, teď už se tam koupal Rex. A nevypadalo to, že by něco. Jo, tak ten se v tom brodí, Yoshi, jak kdyby nic. Ne, už ho, jako pálí ho to, no, ale... Jo, ten umřel. Co ten Rex, ten tam taky pojde? Jo, pošel. Tak tohle to bude zajímavý, jdeme se pár do toho kouře. Tady další karno. Co je tady, jako jít sem sopky, ne. Jo, fakt jo. Hezky. Co je tady dole? Ne, ne, to je tak jako do podzemí. To je tady teda extrémní vedro. Ne, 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 ne. Sakra. No, mě to nic neudělá, maximálně mě to vysleče. Tak ukáž. Jo, ono mi to nepustí, že? Tady odsaď. No už jak tohle to je pěkně na prd teda. Šup, je tady někde odkud se dá vylíst, nebo aspoň na něco vlíst. A Kristovi rány. No tak tohle to nebylo moc dobře udělané teda, nechápu proč jsem tam spadl z toho ptáka, když tam normálně podle mě jako člověk by mohl lítat. OK, dívej, já se tady z té šlamastiky nějak dostanu a hned jsem zpátky. Tak, my jsme zpátky, takže po vykoupání v lávě se vracím zpátky ven a jdeme se podívat nad ten, jdeme se podívat nad tu sopku kouřící. Jinak teda musím říct, že není to moc dobře udělaný. Hele, tady jsou Rexové. Je blbý, že tam je jako docela dost prostoru a stejně se tam jako nejste schopni nějakým způsobem vymotat. Hele, tady hnedka kousek je zimní biom, jo. No, takže uvidíme. Mrkneme na to. Zatím jako musím říct, že mám takový smíšený pocity z té mapy, jako takhle, je to nový, takže je to prostě příjemný, že je to prostě, jsou tady nějaký změny nebo něco. Za druhý, přijde mi to malý, hele, kvecal, tady jo. Ještě to nevím, tak jestli vám spadne do té řeky při tom ochočování, tak to bude super, no, když si vezmu, kolik je s tím energie. A tak to je jedno, že jo, to je prostě hra, s tím se budeme muset naučit nějakým způsobem žít, všichni. Tak, půjdeme se mrknout tady na ten zimní biom. A pak se těším teda do toho, jakoby centra, no, což by mělo být tamhle. Takže tam by mě zajímalo, jak to bude vypadat. Šup. Jako určitě si tady jako zablbneme, jo, určitě tady budeme prostě těžit a tady tyhle, jako by to sranda, jo, ale na druhou stranu si myslím, že oši tady jsou nosorožci, jo, všecko, no. Tak, průvan tady před chvílou praskl s dveřma. Šup, hle, další Rex, nosorožci, vlci. Dobrá, tady dobrá. Co je tady na vrchu? Já se tam, hlavně mě zajímá, jestli se tam dá nějak dostat. Asi jo. Co je tady? Ještě jsou nějaký ty, jasně, olej, sochy. Jo, a tam je ten ostrov vznášející se. Aha. Hele, takže tady budou bažiny, ne? Tamhle, co jsou, myslím. Hoši, tohle to bude zajímavý na obydlování. Je to takový jako menší, mně přijde. Takže nevím, jestli nestáhnout nějak počet hráčů. Ale uvidíme, hoši, tak se tady se mění počasí. Z minuty na minutu.
Ale podíváme se tady, co je. Jasně, tohle to je bažina, ne? Aha. Jasně, paracetárka. Všecko, všecko tady je. Jo. Ty se sem dostal jak, prosím tě? Říkaj, ne, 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 tady pojď sem nahoru. Máme, Kriste, sedni. Ty se sem dostal jak, kámo? Kaž, já si myslím, že to není úplně jednoduchý, ne, se sem vyškrábat. Pěšo. Šup, pojď za mnou dolů. No, vidíš. Tak jsem ti ulehčil trápení. Šup, a seš dole. Počkej, co je tady? Taky. Hadi. Paracetárka. Tady to padá dolů, hoši, želva. No. Jako, fakt je to docela malý, ta mapa. Ale jako je to fakt hezky udělaný, no. Akorát prostě... Nevím, jestli to není až moc malý. Co jsem slyšel, tak myslím, že Synorax to říkal, že všude se dá dostat jakoby... Co to tady? Vydrž tady, kámo. Musí na něco mrknout. Jo, ona mě má follow, pitomec, že? Pojď sem. Kde seš? Ah. Tady počkej. Synorax říká, že se dá všude dostat jakoby tím, že se dá všude dostat raftem. Že to je docela fajn. Jakoby ta přeprava tady. Jdeme se podívat sem dolů. Co jako, tady nic není? Ne. Nebo jo? Jo. Hezky, tady nějaká jeskyně. Dobrá, to je dobrý vědět. Ale tam teďka nepůjde, mě spíše on zajímá jakoby obletět si ten ostrov. Zkoumat budeme samozřejmě potom. Určitě z toho budu točit. Takže o nic nepřijdete. Všecko, co najdeme, tak zdokumentujeme, protože fakt jako mám v plánu s tou udělat sérii. Takže uvidíme. A něco jsem vám chtěl říct a zapomněl jsem co. A to nebylo důležitý. Kámo, plav. Šup. Tak, vyskoč. A jedeme dál. Tak, já to tady zase střihnu. Tak, jsme zpátky. Já se omlouvám, mám tady nějaký technický potíže. A poslední, co nás čeká, je tady tenhle ten středový ostrov. Na který se jen tak jako v rychlosti mrknem. Tak, zajímá mě, jak moc se dá podletět. Jestli se vůbec dá podletět. Ale jo, to asi se bude dát, že jo? Šup, šup, šup. Paráda. Jo, tak asi bude podletět úplně. Což je docela fajn. Tady se asi bude dát chodit. Jo, tady se dá vletět takhle, jo. Jo, tady jsou ty hříbky. To je to, co jsem viděl v tom. A počkej, dá se na ten hříbek sednout. Hoši, to světlo je tady ale otřesný. Hele, dá se na něho sednout. Jo, tady jsou netopíři, jo. OK, to budíš. Jsou hadi, netopíři. Jo, to je braný jako jeskyně. Zajímavý. OK, tak tohle to není špatný. Tohle to není špatný, to je docela pěkný. No a dá se jako vyletět ven úplně na plochu, na ten... Na tu jako plochu navrch. Tudy.
Jsme na vrchu? Jsme nahoře? Asi jo? Však tohle to je dobrý, no. Tohle to jako je dobrý. Tady si myslím, že jako mít základnu bude fajn docela. Protože tady budete mít všecko, že jo? Budete tam mít nachytí na tohle. Tady je to pěkný. Je, tady je to hezký. Hele, dívejte těch bobrů. Hele, tady je to moc hezký, tady se mi to líbí. Šup, tady dolů. Jo, a tady to potom teče z toho úplně. Hele, zvířata tady vypadají všecky, takže bychom obsadili centrum s klukama. Tak to může být více poschodový, že jo? Tady nás může být víc, to je úplně v klidu. No, a se pak musíme domluvit. No, každopádně jako mapa určitě zajímavá. Nicméně, jak říkám, mám trošku strach z té její velikosti, respektive malosti. A tady jsou prostě místa, kam se podle mě fakt jako bude dát dostat jenom lítákem, jako. Tady si postavím základnu. Hele, tohle to je fakt, jako tohle to je pěkný. Tohle to je pěkný, tamhle je ten zimní. Tady jsou pak nějaký ty ostrovy. Jako jo, to není to škaredý, není to škaredý určitě. No, tak jsem fakt jako zhravej, jak to tady bude fungovat. Věřím, že vám se to taky líbilo, nebo že vám se to líbí, tato mapa. Každopádně odhlasovali jste si ji, takže předpokládám, že asi nebude problém s tím. Dívejte, já už to tady tipnu, protože jdu tady zkoušet nějaký věci, prostě podívám se, jak je to tam s bugama a tak dále a tak dále. Takže vy můžete od zítřka, což je 31.5. očekávat to, že tato mapa bude normálně fungovat. Budeme ji normálně hrát, budeme tady všichni, bude to v režimu PvP a naše PvPčko, tomu se nic nestalo, to máme pořád nachystaný. Takže jo, mějte se moc hezky a my se uvidíme u dalších dílů a tentokrát už z The Center. Takže jo, mějte se hezky, zatím ahoj.